Čteme písmo. Tobiáš, kapitola 5. a 6. Tu Tobiáš odpověděl svému otci Tobitovi. Otče, učiním všechno, co jsi mi přikázal. Ale jak si mám od něho ty uložené peníze převzít? On mě nezná a já jeho také neznám. Jaké poznávací znamení mu mám dát, aby mi uvěřil a předal mi ty peníze? A pak nevím, kterou cestou se mám do Médie vydat. A Tobit svému synu Tobiášovi odpověděl. Podepsali jsme se oba na lístek a já jsem jej rozřezal na 2 části, abychom každý měli 1 půlku. 1 jsem si vzal a 1 jsem přiložil k těm penězům. Když si pomyslím, že už je to 20 let, co jsem ty peníze uložil. Teď si, dítě, najdi někoho spolehlivého za společníka na cestu. Budeme ho až do tvého návratu platit. A pak jdi pro ty peníze ke Gabaelovi. Tobiáš se vydal hledat nějakého dobrého průvodce, který by s ním mohl jít do Médie. Venku našel anděla Rafaela. Stál přímo před ním a on netušil, že je to boží anděl. Řekl mu, odkud jsi, příteli? Anděl odpověděl, jsem Izraelita, jeden z tvých bratří. Přišel jsem hledat si tu práci. Tobiáš mu řekl, znáš cestu do Médie? On mu odpověděl, samozřejmě, byl jsem tam několikrát a všechny cesty znám nazpaměť. Byl jsem v Médii častokrát. Býval jsem hostem u Gabaela, jednoho z našich bratří, který bydlí v Ragách v Médii. Z Ekbatan do Rag je to aspoň dobré 2 dny obvyklé chůze. Ragy leží v horách a Ekbatany jsou uprostřed roviny. Tobiáš mu řekl, počkej na mne, příteli, musím to oznámit otci. Potřeboval bych, abys šel se mnou, zaplatím ti denní mzdu. On odpověděl, dobře, čekám. Jen ať ti to dlouho netrvá. Tobiáš šel otci oznámit, že nalezl někoho z bratří Izraelitů a otec mu řekl, představ mi ho, ať se poptám po jeho rodině a jeho kmeni. Musíme, dítě, zjistit, zda s ním lze počítat jako s tvým průvodcem. Tobiáš tedy vyšel ven a zavolal ho, příteli, řekl, můj otec s tebou chce mluvit. Anděl vstoupil do domu. Tobit pozdravil první a on mu odpověděl a popřál mu štěstí. Tobit odpověděl, mohu já mít ještě nějaké štěstí? Jsem slepý a záři nebes už nevidím, utápím se v temnotě jako mrtví, kteří už nehledí na světlo. Jsem zaživa pohřbený, slyším hlas lidí, ale je nevidím. Anděl mu řekl, měj důvěru, Bůh tě již brzy uzdraví, měj důvěru. Tobit mu řekl, můj syn Tobiáš chce jít do Médie. Šel bys s ním jako průvodce? Já ti, bratře, zaplatím. On odpověděl, rád ho doprovodím, znám všechny cesty. V Médii jsem byl častokrát, prošel jsem tamní roviny i hory a znám tam každou pěšinu. Tobit řekl, bratře, z které rodiny a z kterého kmene jsi? Řekl bys mi to, bratře. Nač
zač ti bude můj kmen. Rád bych už doopravdy věděl, čí jsi syn a jak se jmenuješ. Jsem Azariáš, syn jednoho z tvých bratří, velkého Ananiáše. Vítej, buď pozdraven, bratře. Nehněvej se, že jsem chtěl znát tvou pravou rodinu. Ukázalo se, že jsi můj příbuzný z krásného a dobrého rodu. Znám oba syny velkého Semejáše, Ananiáše a Natana. Chodívali se mnou do Jeruzaléma, společně jsme se tam klaněli a oni nesešli se správné cesty. Tví bratři jsou řádní muži, jsi z dobrého rodu, vítej. Pokračoval. Najímám tě za drachmu na den se stravou jako pro mého syna. Putuj tedy s mým synem a já přidám ještě něco nad to. Anděl odpověděl, poputuji s ním. Nic se neboj. V pořádku odejdeme a tak se i vrátíme, protože cesta je bezpečná. Tobit mu řekl, buď požehnán, bratře. Tak se obrátil na syna. Dítě řekl, připrav si, co potřebuješ na cestu a odejdi se svým bratrem. Ať Bůh, který je na nebesích, vás tam ochraňuje a ať vás živé a zdravé přivede ke mně nazpět. Ať vás, dítě, jeho anděl provází svou ochranou. Tobiáš se vydal na cestu, vyšel a políbil otce i matku. Tobit mu řekl šťastnou cestu. Matka zaplakala a řekla Tobitovi, proč ses rozhodl poslat mé dítě pryč, což on není holí naší ruky, když před námi vchází a vychází. Doufám, že peníze nemají především přednost, nýbrž že vedle našeho dítěte nemají význam. To, jak nám Bůh dopřával žít, nám úplně stačilo. Řekl jí, nedělej si starosti. Naše dítě ve zdraví odejde a ve zdraví se také vrátí. V den, kdy se vrátí, uvidí tvé oči, že se mu daří stále dobře. Nedělej si starosti a nestrachuj se o něj, sestro. Půjde s ním dobrý anděl, poputuje se mu dobře a domů se vrátí určitě ve zdraví. A ona přestala plakat. Chlapec odešel s andělem a pes šel za nimi. Oba putovali a když nastal první večer, utábořili se na březích Tigridu. Chlapec sestoupil k řece umýt si nohy, když tu z vody vyskočila veliká ryba a málem mu ukousla nohu. Hoch vykřikl a anděl mu řekl, chyť tu rybu a nepouštěj ji. Hoch rybu přemohl a vytáhl ji na břeh. Anděl mu řekl, rozřízni ji, vyjmi žluč, srdce a játra. Ty dej stranou a vnitřnosti vyhoď, protože žluč, srdce a játra jsou užitečné léky. Mladík rybu rozřezal, vybral žluč, srdce a játra. Kousek ryby si usmažil k jídlu a něco si nechal na nasolení. Potom oba společně putovali až do blízkosti Médie. Tu Hoch andělovi položil tuto otázku. Bratře Azariáši, co je to tedy za lék v rybím srdci, játrech a žluči? On odpověděl, rybí srdce a játra se pálí a kouř z nich poslouží v případě, když nějakého muže či ženu trápí nějaký démon nebo zlý duch. Jakýkoliv nepokoj
na dobro a beze stopy zmizí. Pokud jde o žluč, slouží jako oční mast, když má někdo na oku bílé skvrny. Pak už k vyléčení stačí jen ty skvrny pofoukat. Dostali se do Médie. Byli už u Ekbatan, když tu Rafael mladíkovi řekl: bratře Tobiáši. On odpověděl: co pak? Anděl pokračoval: dnes večer bychom se měli ubytovat u Raguela. Je to tvůj příbuzný. Má dceru, jmenuje se Sára. Ale kromě Sáry nemá ani syna, ani dceru. A ty jsi tedy jeho nejbližší příbuzný. Ona ti přednostně patří a ty se můžeš ucházet o dědictví jejího otce. Je to řádné, odvážné a velmi milé děvče a její otec jí má moc rád. Ty máš právo si ji vzít. Poslyš, bratře, ještě dnes večer o té dívce promluvím s jejím otcem, aby ti ji dal za snoubenku. A až se vrátíme zrak, vystrojíme svatbu. Ručím ti za to, že Raguel nemá vůbec právo ti ji odmítnout dát nebo ji zasnoubit s někým jiným. To by se od chvíle, kdy se dozvěděl, že příbuzenství ti dává především právo vzít si jeho dceru, vystavoval podle znění Mojžíšovy knihy nebezpečí smrti. Tak mě, bratře, poslouchej. Ještě dnes večer o té dívce promluvíme a požádáme o její ruku. Až se budeme vracet zrak, vezmeme ji a odvedeme si ji k tobě domů. Tobiáš Rafaelovi odpověděl: bratře Azariáši, doslechl jsem se, že ona byla provdána již 7krát a že jí každý manžel vždy zemřel ve svatebním pokoji. Zemřel ten večer, kdy k ní vstoupil do pokoje. A slyšel jsem také řeč o tom, že prý je zabíjí jakýsi démon, takže mám trochu strach. Jí nedělá nic, protože ji miluje. Jakmile se k ní však někdo chce přiblížit, zabije ho. Jsem jediný syn svého otce a nerad bych zemřel. Nechci, aby se otec a matka kvůli mě celý život až do hrobu trápili. Nemají jiné syny, kteří by je pochovali. On mu řekl: co pak si zapomněl na otcovi rady? Vždyť on ti přece doporučil, aby si vzal ženu z domu svého otce. Nuže, bratře, poslouchej mě. Na toho démona nedbej a vezmi si ji. Ujišťuji tě, že ještě dnes večer ji dostaneš za ženu. Ale jakmile vstoupíš do toho pokoje, vezmi rybí játra a srdce a kousek z nich dej na řežavé kadidlové uhlíky. Pak se rozšíří, démon jej vdechne, prchne a nehrozí nebezpečí, že by ho někdo v blízkosti té dívky ještě potkal. Až pak nadejde chvíle vašeho spojení, povstaňte oba nejprve k modlitbě. Proste Pána nebe, aby vám dal svou milost a chránil vás. Neboj se, ona ti byla určena od počátku a právě ty ji máš zachránit. Půjde s tebou a uvidíš, že ti dá děti a oni budou jako tví bratři. Neváhej. A když Tobiáš slyšel Rafaelovu řeč, když se dozvěděl, že Sára je jeho sestra, příbuzná otcovi rodiny, zamiloval se do ní tak, že od ní už nedokázal odpoutat své srdce.